Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický a já ho tady vítám. Pane Skalický, dobrý večer, jak se slyšíme? Dobrý večer, přeji vám i posluchačům a slyšíme se dobře. Tak dnešním tématu jsem rád. Dnešním tématem máme bezpečnostní situace nebo bezpečnostní rizika formou infiltrací. To znamená infiltrací nejen do politických stran, do politických hnutí, ale i do různých serverů a do různých skupin. Jak byste to vysvětlil, toto bezpečnostní riziko, které nám tady hrozí a jak víme, děje se stále častěji? No, je to realita, bohužel. Můžeme říct, že když se podíváme na politické strany, tak tam vždycky nalezneme nějakého jako trošičku jako odlišného člena, který má odlišné názory od jaksi členské základny a razí tam nějakou svoji politiku, která třeba nemusí být ani úplně jeho. A bohužel samozřejmě strhává to část voličské základny, strhává to nějakým způsobem i tu členskou základnu a ovlivňuje to dění v straně. Takže pochopitelně jak politické strany, tak média jsou nepochybně infiltrována. Určitě bude někdo namítne, že samozřejmě budou infiltrována jak z té strany korporací nebo těch zájmů korporací, tak samozřejmě budou infiltrována víceméně v zájmu velmocenském, to znamená nějakých velmocí, ať už Spojených států, Británie, Ruska, Číny a tak dále. Takže ano, infiltrace je samozřejmě realita, je samozřejmě vždycky otázka motivu, proč ten člověk tam tu práci dělá, proč infiltroval ten subjekt a jakou má motivaci pro to, jestli to je nějaké jeho přesvědčení, nebo jestli to z nějakého důvodu dělat musí, že třeba je něčím přinucen, nebo že to dělá za peníze, to samozřejmě to jsou otázky další. Ano, ale teď je tady problém, jak ty infiltráty zjistit a jak je v podstatě identifikovat. Je to velmi, velmi těžké. Vidíme to na různých stranách, a to nejenom dneska nebo v poslední době, ale děje se to tady už poměrně delší dobu. Vzpomeňme jenom na rok 2006 a dva poslance sociální demokracie, Pohánku a Melčáka, kteří byli takovými infiltráty anebo byli zaplaceni a potom šli proti vlastní straně. Takže jak se tomu mohou, teď mluvíme o té politické scéně, jak se tomu té infiltraci mohou ty politické strany bránit podle vás? Takhle, já bych se vrátil k tomu roku 2006. Já pana Pohanku jsem neznal, pana poslance Melčáka jsem znal a vím, že u něj nešlo ani o peníze, ani o snahu infiltrovat stranu. Tam šlo spíš o názorové rozdíly mezi ním a vedením strany, které teda potom vyústily v to hlasování, které bylo tak nešťastné a které víceméně dovedlo k moci Topolánka a de facto nás prostřednictvím potom Lisabonského diktátu k té národní katastrofě, která nás potkala. Ano. Ale samozřejmě, víte co, je to skutečně problém. Co se týče vlády, vládních stran, tak tam pochopitelně by svoji úlohu měla odvádět Bezpečnostní informační služba, která by měla nějakým způsobem na té vládní úrovni upozorňovat, že se něco děje, ať už teda premiéra, prezidenta republiky, šéfa parlamentu, prostě po ať už operativní cestou nebo nějakou zprávou. Pochopitelně věřím, že třeba ve vztahu k Ruské federaci a k případným aktivitám v Ruské federace to Bezpečnostní informační služba dělá velmi důsledně a v případě, že by takové riziko se vyskytlo, tak bude reagovat a samozřejmě se to všichni dozvíme, takže to nevíme, tak to pravděpodobně nenastává tato situace momentálně nyní, v případě Čínské lidové republiky. Co se týče těch ostatních subjektů, které jsme říkali, tak tam samozřejmě lze mít jaksi určité pochybnosti o tom, do jaké míry ta Bezpečnostní informační služba bude důsledná a bude moci
konat, protože pochopitelně třeba jsme v minulém parlamentu jsme měli za stranu lidovou zvoleného nečlena pana Gabala, který je de facto dvojkou v určité struktuře paralelního vládnutí, kterou nám tady založil a ponechal Bakala, to se jmenuje Sdružení Lípa. Takže samozřejmě tam ty určité vazby vyplývají i z té současné paralelní nebo z té minulé činnosti toho člověka, který nějakým způsobem funguje, a samozřejmě ten poplach bychom asi očekávali, že prostě někdo řekne, že ten politik je v té struktuře paralelního vládnutí a bude třeba, nebo měl by být vyzván k tomu, aby se k tomu té své účasti vyjádřil, aby nějakým způsobem zhodnotil, aby prostě veřejnost o tom věděla, že se to stalo, a to se bohužel teda v případě těch nečínských a neruských subjektů neděje. Přesně, pokud já vím, tak tuto informaci se vůbec veřejnost nedověděla, naopak byl ten člověk svého času velice často ve sdělovacích prostředcích. A teď No možná právě proto. Možná právě proto, protože že byl jedním z těch, kteří razili víceméně dogma odzbrojení občanů České republiky, to znamená víceméně takové bezbranosti naší občanské společnosti vůči násilí a vůči prostě zlu, a víceméně dostával prostor zase ale v těch médiích, které nějakým způsobem ovládá. Tak, začalo nám to nějak zlobit. Já vás slyším. No, tak já vás teďka už taky, ale předtím to vypadávalo. Tak ještě jednou tu poslední větu bych prosil. Říkám, že tento člověk dostával zejména prostor právě v těch médiích, která byla nějakým způsobem jaksi ovládána ze společných míst, jako je to Sdružení. Vidíte, a jakmile tam řeknete, pane Skalický, název toho sdružení, tak to vypadne. Je to normální? No, že by to měli na počítači nastavené Sdružení Lípa, to nevím, ale samozřejmě můžeme zatím hledat cos. Po dvakrát, jak jste řekl, to sdružení, tak to nebylo slyšet. Ale samozřejmě o tom, že ti pan Bakala je s tím známý, že tady se snaží infiltrovat a platí všechno možné, a on není jenom pan Bakala, on tady je ten Sorosův fond jeho, kterým platí různé neziskovky, a ty, jak vnímáte působení těch neziskovek, které jsou placeny ze zahraničí a v podstatě fungují jako infiltráty české společnosti, aby tady prosazovali jeden určitý názor světový, například to odzbrojení občanů, aby se nemohli bránit. Tak proč v tomto případě BIS nezasahuje a nezveřejňuje, kdy ty neziskovky jsou placeny odtamtud a odtamtud? To se musíme dozvídat všelijak, ale oficiálních míst to není. Proč? Upřímně řečeno, je potřeba se ptát BIS a asi bude potřeba se ptát BIS na toto prostřednictvím našich poslanců nějakým způsobem, prostě aby naši poslanci jaksi rozvedli diskuzi na toto téma, proč toto v současné době asi pro Českou republiku nejzávažnější riziko není nějakým způsobem monitorováno a není řešeno. Protože samozřejmě ty Sorosovské fondy, to je prakticky jednoznačná přímá linka na rozbití naší společnosti. Ano. Tam jde samozřejmě o to, abychom přišli o naše hodnoty, abychom přišli o rodiny, abychom přišli o vlast, abychom přišli o náš národ. To znamená, abychom nějakým způsobem se zbavili všeho, na čem ta naše současná společnost momentálně stojí, a přijali tu globální formu vládnutí a stali se těmi správnými otroky.
Já bych samozřejmě bych si dovolil upozornit na to, že třeba na YouTube funguje řada videí na téma právě pana Soroše a jeho pojetí ve vztahu k marxismu. Pan Soroš se hlásí k marxismu nebo k neomarxismu a k marxistickému pojetí. Dovolím si doporučit, prostě si dá do vyhledavače Soroš neomarxismus nebo marxismus, vyběhne vám řada poměrně zajímavých výstupů přímo se Sorošem, kde on nějakým způsobem se k tomuto odkazu hlásí a k tomu, že víceméně velice rád provádí v napadených zemích subverzi, to znamená více podrývání té společnosti, to je, on se k tomu přiznává přímo, a že tomu samozřejmě používá ty svoje společnosti, které řídí a prostředky, které k tomu dostal. Je to jako velmi, skutečně velmi nebezpečná situace, v Maďarsku si to uvědomili, tam Soroše pakují, ale jestli sledujete poslední informace z Evropského parlamentu, tak tam třeba Orbán dostával ultimátum, že musí nechat Soroše na pokoji a potom, že ho nebudou vylučovat z toho klubu lidovců, což samozřejmě asi Orbán má zdravý rozum a nepřistoupí na toto vydírání. Nicméně tady je jednoznačně vidět, jak Soroš si řeší přes ty svoje lidi, jak si ovládá ten Evropský parlament a ty evropské struktury, které de facto se stávají takto jeho nástrojem. Ano, včera jsem četl, že právě Viktor Orbán to odmítl, že jim nikdo nebude diktovat, jak si mají řídit vlastní zemi. A právě včera jsem četl, pane Skalický, informaci, že jeho strana Fidesz byla z té celé té fronty lidové strany v Evropském parlamentu vyloučena, tudíž, že nemá právo na jednání, hlasování a ovlivňování. Takže přesně to, o čem jsme teď hovořili, tak se včera v tom Evropském parlamentu stalo. Ale teď mě zajímalo jiná věc. Soroš má velice dlouhé prsty. Pane Skalický, přece, i když je to miliardář, tak ty tak ohromné částky nemůže platit sám. Za ním někdo musí stát. No, odpovědět si musíme, když si najdeme tu pohádku o Sorošovi, která víceméně říká, jak Soroš bohatl. A Soroš podle té oficiální pohádky o Sorošovi, kterou de facto Soroš autorizoval sám, tak zbohatl tím, že investoval obrovské částky na pokles britské libry. No. Bylo to jako ta pohádka je, jak Soroš jak si porazil anglickou národní banku. A ty částky, které měl investovat, se pohybují v nejrůznější výši, ty odhady, ale začíná to na asi 7 miliardách liber a končí to asi na 30. Je to samozřejmě neveřejná informace, ale ten výpočet, kolik jakoby dostal z toho kurzového rozdílu, který takto vznikl, ta spekulace měla spočívat v tom, že si půjčil britskou libru před jejím znehodnocením, tu před jejím znehodnocením proměnil do jiných měn a po znehodnocení té libry to vrátil zpátky a tím pádem získal ten rozdíl v těch librách navíc. Tak součástí té pohádky je, která Soroš samozřejmě získal ty peníze, které investoval, a pohádka říká, půjčil si je. Kdo kdy v životě podnikal, tak ví, co to znamená získat úvěr, jak musí samozřejmě ten úvěr být zajištěn. Od roku 1929 je podnikání, bankovní podnikání, jedno z nejvíce regulovaných na světě, to platí globálně, to znamená, že banky mají předepsané limity, jak mohou půjčovat, komu mohou půjčovat a kolik. Ta úvěrová zaangažovanost vůči jednomu klientovi, tvorba minimálních povinných rezerv a podobné věci, to platí po celé planetě, nejen u nás. Takže pochopitelně tato pohádka, že přišel jakýsi chasník do banky a řekl, že chce 6, 9, 10, 20 miliard liber půjčit na spekulaci proti libře, to je samozřejmě velmi, velmi jaksi bídné, to samozřejmě vám řekne pouze ten, kdo v bance v životě nepracoval ani jako pokladník. Takže musíme vědět, že ty peníze mu prostě někdo dal na tu spekulaci a tu spekulaci někdo zorganizoval, aby ve správný čas správně spekulace vyšla a to samozřejmě nás mohou napadnout jedině majitelé Fedových bank, nikdo jiný.
Ano, já jsem právě četl na nějakém, pravda, konspirativním serveru, že za tím zázračným zbohatnutím Sureše při té spekulaci, až jak porazil britskou národní banku, takže zatím stály právě Rothschildové. Ano, samozřejmě to je, víceméně i ta spolupráce je tam vcelku veřejná mezi Sorosem a domem Rothschildů a nedomnívám se, že by mohl zatočit s kurzem Libry někdo jiný než Rothschildové a domnívám se, že vím i proč to bylo a bylo to za to slavné tečerovské no, no, no. Ano, přesně tak. Protože to bylo potřeba potrestat paní Thatcherovou. Ona už nebyla v té době ve funkci, nicméně bylo potřeba potrestat Brity za to, že si ji kdy zvolili. Ano, ano, ano. Mezi náma řečeno, já, abych se přiznal, a to nejsem misantrop, tak když hodnotím působení žen političek vůbec po světě, po Evropě, tak nacházím jenom opravdu velmi málo osobností, které se mě svým konáním líbily a Margaret Thatcherová byla jednou z nich, i když taky v podstatě dělávala chyby, privatizování státní železnice nakonec vedlo k šílenému chaosu na té železnici, že to potom John Major musel znova zestátit, aby to vůbec fungovalo. Nicméně paní Thatcherová se jasně vyjádřila o Velké Británii, že jestliže někdy stoupí Velká Británie do připravované Evropské unie, že to bude znamenat její konec. A nejenom její, ale i jednotlivých suverénních států v Evropě, to prohlasovala paní Thatcherová. Bohužel měla pravdu v tomto směru. Měla pravdu. Pane Skalický, druhá taková věc. Jednočela možné, a vidíme to na různých politicích, v různých státech, jak jdou proti vlastním národům a že by mohli být tito politici v podstatě řízeni někým z té šedé zóny, z toho deep state a že poslouchají. Říká se o tom, že Merkelová musí poslouchat. Ona, já jsem četl takový článek od psychologa, který říkal, že Merkelová musí trpět šílenými stresy, protože má až do masa okousané nehty, což je příznak stresu a strachu. Přiznám se, že jsem si u paní kancléřky toho nevšiml. Nicméně rámcově můžeme říct, že máme dva typy politiků. A samozřejmě, protože nic není černé ani bílé, tak máme ještě samozřejmě ty odstíně šedí mezi tím. Ten jeden typ politika je loutka, figurka, to znamená jedinec, který je vybrán a nastrčen na špinavou práci, aby právě pracoval pro ten deep state. Typickým takovým je Macron, to je mladík bez jakýchkoliv zkušeností, ale s dostatečně jaksi nízkou morálkou, který Rothschildům vyplňoval tabulky, pravděpodobně správně přehazoval zisky tak, jak se má, asi u toho hezky i mlčel. To znamená, dostal za odměnu prezidentský úřad, aniž by na to jakkoliv měl a očekává se od něj, že bude plnit vůli těch zadavatelů, kteří ho dosadili do funkce. Ano, ano. Proto také víceméně v rámci mainstreamu, který má stejný vlastníky jako ty banky a jako ten zbytek těch korporací, tak není žádným způsobem ostrakizován, není dehonestován, není zesměšňován. Další opakem třeba tohoto, kdo se do funkce dostal proti vůli toho hlubokého státu, toho deep state, byl pan Trump, ano, který naopak je v médiích je zesměšňován, je ostrakizován, v případě, že je nějakým způsobem zobrazena jeho fotografie, tak buď je pozměněna, anebo je vybrána taková sekvence, aby tam pokud možno vypadal jako idiot. To znamená, jsou proti němu organizovány v uvozovkách protesty, to znamená, je zaplacena nějaká klaka, aby někde dělala nějaký virvál,
a víceméně jasně mu dávají najevo, nejseš náš člověk, my jsme si tě nevybrali, vybrali si tě jenom ti Američani, kteří nás vůbec nezajímají, to znamená táhni, my tě zničíme. Takže to jsou takové dva extrémy, samozřejmě po dobu toho funkčního období pana Trumpa, tak už asi mu bylo vysvětleno, že by dopadl špatně, kdyby konal podle svého, jak sliboval v předvolebních slibech, to znamená třeba slíbil audit Fedu, jasně se vyjadřoval k agresi proti Srbsku, protože mu Jugoslávii tenkrát, a ke spoustě dalších věcí, které samozřejmě v současné době již nezmiňuje a audit Fedu samozřejmě provádět nechce, protože by už ani nežil. Ale jednoznačně jsou to prostě tyhle dva extrémy, pan Trump a pan Macron. A mezi tím je mnoho těch odstínů šedi. U nás máme pana Zemana, který byl zvolen do funkce vůlí českých občanů, nikoliv právě toho Deep State, který u nás má taky své špinavé pracky. A přesně tak dopadá v tom mainstreamu. To znamená, jestliže nějaká sekvence, která ukazuje pana Zemana, jak jde, tak samozřejmě vždycky tam bude zaškobrtnutí a vždycky tam bude evokování, že pod vlivem alkoholu, vždycky tam bude jakékoliv zesměšňování, cokoliv řekne, tak v mainstreamu bude vždycky vysvětleno, že to řekl špatně, že je hloupý, že je starý, že je nemocný. Prostě vždycky tam bude něco proti němu, protože prostě nebyl zvolen vůlí mafie, byl zvolen vůli lidu. A lid, jak je známo, podle toho nového světového řádu do toho nemá co kecat. Přesně tak. Já jsem viděl takové video právě na YouTube s panem Serešem, který říkal, že on byl ten, který vybral a ustanovil Václava Havla prezidentem. A že to už věděl a že to dělal už od roku 86, už věděl, že bude Havel prezidentem, takže Havel tam byl dosazen právě tím Deep State. Přesně tak, podle toho to taky u nás dopadlo, že jo, to znamená, ať už to bylo vyklizení trhů našich zbrojovek, likvidace naší ekonomiky, pozdější zbabraná privatizace a končilo to totálním rozkradením našeho bankovního sektoru pod taktovkou bývalých estebáků, kteří zběhli od komunistů k novému Báníčkovi, což byl ten Soros. Takže takhle jsme dopadli a bohužel tenkrát jsme to nevěděli, tenkrát jsme ty informace neměli, nebyl internet, nebyly nezávislé zdroje a my jsme si mysleli, že prostě se tady děje něco, co je velké, co je významné, že se zbavujeme nějaké komunistické zlé nadvlády a budeme si vládnout sami a přitom to byl víceméně podvod na občana. Přesně tak. Další, ještě se vrátím k tomu Trumpovi, představte si, že já jsem dneska četl, že tam nějaký student na zdi sprejoval I love Trump a oni ho policajti naháněli za pomoci falešné zdi. Oni mu tam postavili falešnou zeď, kterou hlídali a on se na to nachytal a psal tam tím sprejem, že miluje Trumpa a oni ho chytli a hrozí mu 2 roky za mřížema údajně pro ničení veřejného majetku. Ale vedle toho byly vidět posprejované baráky, posprejované všechno možné těmi grafity a nic se neděje, ale že tam napsal tohleto, tak mu hrozí 2 roky. To je úplně evidentní, že? Je to samozřejmě ta spravedlnost, stejně jako ta propaganda, ono to je všechno křivé. Ve Spojených státech není to asi 14, ani ne 14 dní, co tam byl případ, kdy byl insultován student právě na vysoké škole za to, že projevil pravicový názor, tak byl víceméně předmětem lynče a vím, že pan prezident Trump ho přijímal a měl k tomu projev, že jestliže vysoké školy chtějí státní peníze, tak budou muset umožnit nějaké prostě pluralitu názorů. A víceméně ve chvíli, kdy ta ve Spojených státech ta diskuze je o tom, zda se připustí diskuze o téma pravicový názor nebo nikoliv, tak už je tam ta situace velmi špatná. Ve chvíli, kdy panu Trumpovi skončí funkční období, tak si nevím, nedokážu si představit, co tam bude dál. Takže vy jste přesvědčen, pane Skalický, že se Donaldu Trumpovi nepodaří přesvědčit ty rozumné, obyčejné lidi ve Spojených státech a že nebude mít šanci být opětovně zvolen? No, ta jeho situace je, bych řekl, velice špatná, protože když se podíváte na všechny jeho spolupracovníky,
tak byli zlikvidováni naprosto nesmyslně za jakousi ruskou stopu, ano, která se hledá, to znamená ve chvíli, kdy se tomu Deep State, kdy se té globální mafii nedaří, tak za to může Putin, že jo. Ano. Takže i ve Spojených státech za to může Putin, to znamená, byli zlikvidováni generál Flynn, byl zlikvidován právník Cohen, byla zlikvidována celá řada lidí, naprosto nesmyslně, někteří jsou vězněni naprosto za nesmyslné důvody, které by u nás jaksi nestály pomalu za novinový článek. Dokonce u Cohena máme českou stopu, kdy údajně měl být jeho mobilní telefon v Praze, kde se měl s někým setkávat, a neuvěřitelné konspirace kolem toho jsou. A došlo to tak daleko, že pan prezident Trump si musel vybrat za bezpečnostního poradce Johna, teď mi vypadlo to jméno. Já vím taky, no. Což byl jeden z nejtvrdších válečných štváčů, je schřábu. Člověk, který víceméně dirigoval nebo spolupracoval na invazi do Iráku. Takže pouze tento člověk víceméně, protože ten jeho profil a ta jeho minulost je tak nespochybnitelná, je tak tvrdý, je to takový jeskřáb, takže ještě zatím tohoto člověka mu nesestřelil jako ruského agenta, ale víceméně ten jeho manévrovací prostor je velice omezený a obávám se, že i kdyby tu funkci nějakým způsobem ustál, tak to, co bude moct udělat, bude velmi málo. Právě třeba proto ve vztahu k těm předvolebním slibům, že bude proveden audit Fedu, když ten minulý audit, který byl asi před 6 lety, tak to byl pouze částečný audit na základě zákonu od dvou zákonodárců, a ten našel zpronevěru, která tady na planetě od dob dinosaurů asi neexistovala, nicméně prakticky o tom nikdo neví a nikde se o tom nepíše a nikde se o tom nemluví, protože samozřejmě ta média patří těm, kteří ty peníze tam tisknou a kteří ten FET ovládají. Takže říkám, jsem skeptický k tomu, že obhájí funkci, a i kdyby o funkci obhájil, tak jsem skeptický k tomu, co pan prezident Trump dokáže. Já jsem taky zaznamenal takový názor o tom, že právě kvůli Fedu mu bylo připomenuto a byl mu připuštěn film z Dallasu s JFK, a řekl, on taky chtěl zlikvidovat Fed. Ano, John Bolton, už jsem si vzpomněl John na jméno Bolton, toho poradce pro bezpečnost. Ano. Takže on taky potom otočil, to je celkem jasný. Další věc, pane Skalický, typickým, aspoň já to tak vidím, představitelem ustanovení prezidenta v podstatě na Slovensku je paní Čaputová. Před 3 měsíci ji nikdo neznal, nikde nepůsobila, nikdo ani na Slovensku ji neznal, nikdo. A podívejte se, ona tam válcuje politickou scénu lidí, kteří tam působili řadu desetiletí. Tak je to o penězích samozřejmě, když dostane dost peněz, a jelikož jaksi ta skupina mocenská, o které hovoříme, si ty peníze tiskne, tak to není žádný problém, jakékoliv množství peněz, tak je to o penězích. Já vím, že to je nějaká právnička, která v Pezinku jaksi aktivisticky vystupovala proti jakési skládce, a to je její jediná politická zkušenost, ale samozřejmě já si myslím, že špinavou práci tam odvedu velmi dobře. Je to taková reminiscence na našeho Drahoše. Ano, přesně tak. A teď taková důležitá otázka. Já už jsem tady spekuloval o tom, že úkolem paní Čaputové bude, protože já nepředpokládám, že by nevyhrála, takže bude rozbití V4, protože Evropské komisi V4 leží pořádně v žaludku. To rozhodně, kroky k rozbití V4 víceméně jsou ve všech státech, Polsku, Maďarsku, Slovensku i u nás. A předpokládám, že slovenský volič dostane včas rozum a zvolí jaksi protikandidáta. Byť samozřejmě Čaputová vyhrála ze ziskem asi 41 nebo kolika procent, tak ta volební účast byla 40%, takže to je 40x40 je
16% skutečně voličů, kteří ten lísteček hodili. A doufejme, že ti ostatní kandidáti, byť ten protikandidát, samozřejmě provařený eurofanatik, tak vyzvou ty své voliče, aby to Slovensko nějakým způsobem, když nezachránili, tak aby ho do té propasti nepostrkovali. To znamená, aby skutečně tu funkci prezidenta Slovenské republiky dostal politik a nikoli Sorošova figurka. Přesně tak já to říkám, aby tam do toho rozbití nebo do toho, do té tmy, aby nešli s kratkou. Za paní Čaputovou by to brali s kratkou. Ano, přesně tak. To by byla velmi rychlá zkratka. Tak teď by mě zajímala ještě jedna další věc. Jak se díváte? Podívejme se třeba na našeho pana ministra vnitra Hamáčka. Já když jsem četl to jeho prohlášení, tak já jsem si říkal, dopěru na práce, teď to je jak za Heidrichiády, já to nezažil, ale četl jsem o tom hodně. To bylo něco strašného, jak to vnímáte vy? Víme o vás, sledujeme vás a budeme vás trestat. Moje maminka zažila Heidrichiádu a vyprávěla mi o ní, takže samozřejmě se mi přitom lecos vybavilo. A vybavili se mi slova pana Fica, která prohlásil, nebo která pronesl v rámci puče, který proti němu byl, a jako záminkou puče byla vražda novináře Kuciaka, ano. Kde říkal, tento projev nemohl vzniknout na Slovensku. A já jsem mě nějak zasvětlo, jestli tento projev pana ministra vznikl v Čechách, upřímně řečeno já nevím, protože takhle, samozřejmě, že schvalovat vraždu neozbrojených civilistů je něco neuvěřitelného. To by si opravdu nikdo rozumný, slušný neměl dovolit. Ale samozřejmě mezi námi jsou občané, kteří to uvažování mají trošku jednodušší a zkreslené a samozřejmě řeknou lecos. Ale je to pouze verbální výrok. Není to o tom, že by ten občan byl ochotný vzít kámen nebo cokoliv a jít někomu ubližovat, je to pouze pouze restaurační jaksi retorika, bych to nazval. V restauraci také samozřejmě padne to, že ten fotbalista jaksi stojí za houby a že on by to udělal lépe, přitom ten člověk pomalu ani neumí chodit. Jo? Takže je to o tom, že civilizovaná kulturní země v 21. století svobodná by měla tyto výroky, jak si na ně reagovat tak, že jejich původce vyloučí ze slušné společnosti. To znamená, s těmito lidmi se nebudeme bavit, nebudeme se s nimi kamarádit, dáme jim najevo, že jsou úplně někde jinde a že mezi nás nepatří, ale rozhodně by tyto výroky neměly být kriminalizovány, protože tím ta společnost dává najevo, že jí došly argumenty, že jí došla ta slušnost, že jí došlo jaksi, že je v zoufalé situaci a že už neumí nic jiného, než je zavřít a zničit. To znamená, že je to od pana ministra, to je víceméně výraz slabosti naší civilizace a naší společnosti, že chce zavírat lidi za verbální výrok. Já jsem v roce 87, 88, 89 byl často honěn příslušníky veřejné bezpečnosti a ta hesla, která jsme vůči jaksi státu tenkrát pronášeli, byly za A svobodné volby, protože jsme nechtěli vládu bolševika a potom to bylo svobodu vyjadřování, svobodu víceméně projevu. Ano. To znamená, chtěli jsme to, aby tady už v životě nikdo nebyl za to, že něco řekne nebo napíše nějaké prohlášení charty nebo něco podobného, aby nebyl kriminalizován, aby byl uvězněn. Protože jakmile připustíme, že někdo bude za výrok vězněn, tak už je potom pouze na tom posuzovateli, jaký ten výrok bude špatný na to uvěznění a jaký ten výrok bude ještě dobrý a bude jaksi tolerován. A to opravdu není možné, to svádí k zneužití té moci. A bohužel tímto směrem výroky pana ministra směřují a říkám, velice mě zamrazilo a říkal jsem si tohle, co už jsem slyšel od Fice, jako když říkal Kiska jako o tom ten projev svůj a Fico na to reagoval,
tenhle ten projev nevznikl na území Slovenské republiky, tak já jsem říkal do prčic, nenapsal to ministrovi někdo mimo území České republiky, protože to je opravdu hrozný. Ano, já si taky, další, to evokuje hned další otázka. Není pan Hamáček taky jenom nastrčená, infiltrovaná loutka? Já to nevím, ale měl by se na to zeptat nějaký z poslanců. Má právo ho interpelovat. Určitě by se ho měli zeptat třeba na členství v SPNu. A na to, jak se na to tváří, jak se tváří na to, že SPN je hrdě financován Bakalou, dokonce se k tomu Bakala hlásí, a přitom Bakala je předmětem vyšetřování parlamentu České republiky za svoji kriminální činnost. To znamená, to je věc nějaké dohody mezi poslanci, aby se na to pana ministra a svého kolegy oficiálně zeptali a těm občanům to vysvětlili. Možná zatím nic špatného není, ale každopádně diskuze by o tom na to téma měla být a ve chvíli, kdy ta diskuze neběží, tak pochopitelně to vzbuzuje nejrůznější podezření a nejrůznější prostě temné myšlenky. No já pokud mám informace, já jsem dostal materiály o Aspen Institutu, tak pan Hamáček je dokonce místopředsedou. Ano, ale říkám, nejhorší je to, že prostě parlament České republiky vyšetřuje Bakalu za podvody a ano, prostě za OKD. A Aspen Institut se hrdě hlásí k tomu, že je financován jeho fondem. Máme tady další takový problém a to jsou infiltráty do různých alternativních webů, alternativních serverů, alternativy vůbec jako takové. Co říci na to, když, a to je moje otázka na vás, pane Skalický, když se tvrdí na jednom webu, že ten masakr v Christchurch byl jenom nahraný, že tam byli herci, že to tam bylo podobně, jako to bylo s tím útokem u toho Alepa, tím chemickým od Basáda. Takže já jsem teda to video viděl, přišlo mi to z Nového Zelandu od našeho posluchače a druhé mi přišlo podobné od našeho posluchače z Melbourne. A na obou těch videích, oni byly různá, a tam byly velice zajímavé záležitosti, já jsem to poslouchal a sledoval docela pozorně, tam opravdu byl vidět člověk, který byl střelený do hlavy, ale nebyla pod ním ani kapka krve. Já jsem sledoval ta videa velmi pozorně a něco mi na tom smrdí. Druhou stranu samozřejmě já si nedokážu představit, že by někdo nahrál incident, kde má být 50 mrtvých a dalších 50 zraněných, protože jenom obsazení těmi herci víceméně by garantovalo, že se to provalí. Samozřejmě nahrát chemický útok, to je celkem snadná sranda, prostě já dokonce těm lidem můžu vysvětlit, že jsou zasaženi, aniž by zasaženi byli, a můžu tam rozprášit cokoliv a kýchací prášek a oni budou se tvářit, že jsou v ohrožení života a oni mi to zbaští celkem, když je to ve válečné zóně, kde je omezený přístup a já něco všechno. Ale v městě Christchurch, které je velké asi jako Brno, sehrát tento útok považuji za dost nemožné. Takže nicméně samozřejmě ta videa páchnou. Páchnou z několika věcí. Zaprvé na některých videích je mrtvola, která SMSkuje. Ano, viděl jsem. Mi připadá dost prapodivné, ale můžeme to vysvětlit tak, že to byl člověk, který se v panice předstíral, že je mrtev a po uřeznění toho útoku nějakým způsobem začal SMSkovat. Nicméně problém je, že to SMSkování toho zemřelého má být na jaksi záběrech, který pořídil ten pachatel. To znamená, on by SMSkovat neměl do přítomnosti toho pachatele. Ale dobře. Potom jsou tam samozřejmě lidé, kteří mají průstřely na oděvu ve vitálních zónách a odcházejí. Což nedokážu si představit, že by někdo dostal ráží 223 Remington, která je proslulá tím, že je velice balisticky nestabilní a způsobuje velmi rozsáhlá zranění, že by byl schopen normálně odejít. To je,
To je samozřejmě taky prapodivný. Ale říkám, nedokážu si v současné době, si taky nedokážu představit, že by to bylo nahraný. Takže vzbuzuje to ve mně řadu pochybností, nicméně spíš bych se orientoval ne na to, jestli se to stalo, myslím si, že se to skutečně stalo, ale spíš bych se orientoval na pozadí toho trestného činu, to znamená na to, kdo toho člověka motivoval, s kým se spojoval, jestli to byl skutečně vlk samotář, nebo jestli byl ten jeho skutek nějakým způsobem s někým konzultován, byl nějakým způsobem iniciován, kdo mu zajistil ty zbraně, které jsou na Novém Zélandě zbraněmi zakázanými podle novozélandského zákona, to znamená, ty zbraně byly evidentně černý. Takže je tam řada otazníků, na které je potřeba odpovědět a domnívám se, že to vyšetřování bude dlouhý a přejme Novému Zélandu, aby bylo objektivní, protože říkám, je tam řada věcí, které prostě nesedí. Otázka, jestli nějaké video, jestli skutečně ty mrtví tam nebyly a ty videa jsou jako nějakým způsobem fejky natočený, nevíme z jakého důvodu. Opravdu nedokážu to vysvětlit. Právě já taky to nedokážu vysvětlit a na ten alternativní server to psal jako hotovou věc, že to byl false flag. A já si neumím představit, že by to bylo v liduprázdném městě, že by se vyklidil, já nevím, nějaká čtvrť a tam se to natáčelo. Ale když vyklidíte čtvrť, abyste to natočil, tak máte 20 tisíc lidí, kteří o tom budou kecat, že byli vyklizený. Ano. To znamená, to prostě opravdu takhle zorganizovat není možný. Přesně tak, ty lidi tam přece žijou a museli něco vidět a nesí, že se tam zvedla, a to mi právě psal ten náš posluchač Nového Zélandu, že se tam zvedla vlna odporu proti tomuto činu, i když tam jsou samotní Novozélanďané, novináři, kteří tam to komentovali, tak taky vznášeli v údivu takovéto otázky, o kterých se tady bavíme my. Ne, já se říkám, je otázka těch videí, je ta otázka autentičnosti těch videí, otázek je celá řada, ale já nemám pochybnosti, že ty lidé zemřeli, že skutečně tam k nějaké tragédii došlo. Otázka je si 50, 49, 51. To skutečně asi nikdo z nás z druhé konce země koule není schopen posoudit, ale rozhodně tam ty lidé umírali a rozhodně to asi hezké nebylo. Ale další věc, která je velmi varující pro nás, je přístup novozélandské vlády k šíření těchto videí. Novozélandská vláda de facto potvrdila autentičnost těch videí tím, že právě říkala, že se nebudou šířit právě proto, že zobrazují toto hrozné násilí. A dokonce za šíření těchto videí je někdo stíhán a hrozí mu 14 let. Já si nedokážu představit, že by někdo za sdílení nebo za zpřístupnění tohoto násilného činu mohl být souzen jako za vraždu. A ve chvíli, kdy byl požádán Facebook, aby stahoval tato videa, tak pokud vím, že jich stáhlo asi 1,5 milionu, stejně to samozřejmě mezi lidmi běhá, každý, kdo jak si mohl, tak si to samozřejmě uložil pro třeba pozdější zkoumání a pozdější rozbory. Takže ten novozélandský přístup k šíření těchto videí mi připadá naprosto šílený, protože to odůvodnění, že to zobrazuje násilí, těžce pokulhává, to si každý den si můžeme pustit televizi a bude tam válečný dokumentární film, který zobrazuje naprosto totéž, anebo tam bude scéna z koncentračního tábora, kde buldozer před sebou valí hromadu mrtvých a to je ještě daleko horší. To znamená, že rozhodně to, že to zobrazuje násilí, nemůže být důvodem, proč by tato videa měla být prohibována a proč by jejich stílení mělo stát 14 let života. Takže opravdu něco mi tam smrdí, a musíme nechat čas, jestli se někdy dozvíme, co se tam vlastně dělo a proč třeba je taková prohibice na tyto videozáběry, které upřímně řečeno nezobrazují nic jiného, než to, co vidíme denně na obrazovkách. Hlavně v amerických válečných, nebo vůbec v detektivkách, kde v sovětských, v německých, v dokumentech válečných zpravodajů, prostě vidíme to stále dnes a denně, vidíme to též. To znamená, není to nic, co by mohlo tu veřejnost narušit nebo motivovat k něčemu, protože skutečně to vidíme dnes a denně. Samozřejmě dotýká se nás to, protože se to stalo teď,
Stalo se to víceméně lidem, kteří jsou nám nějakým způsobem blízký, mají stejnou civilizaci, stejnou kulturu. Takže ano, je to tragédie, je to rozhodně, samozřejmě ten čin toho vraha je odsouzení hodný, ale je potřeba ho důsledně vyšetřit, ale ten postup té novozelandské vlády mi smrdí prostě na stohonu. Za prvé, dneska novozelandská vláda zakázala další automatické zbraně, i ty poloautomatické, právě na základě tohoto masakru. A druhá věc, pane Skalický, ono už za sdílení videa byla trestána europoslankyně a předsedkyně Front National, dneska už je to nějaký jiný, jenom Fronta, Marine Le Pen, která před 3 lety sdílela video z Islámského státu, který pustil do světa sám Islámský stát, kde bylo vidět ta zaživa uříznutí hlavy jednoho zajatce. A za toto video byla vydána, jako zbavena imunity, a byla vydána soudu. Ano, to jsme diskutovali minule, tento případ je to šílený, ale samozřejmě není to o 14 letech kriminálu, kterým je ohrožen ten jedinec, který sdílel na Novém Zélandě. Takže ten přístup je diametrálně odlišný. V případě Marie Le Pen je samozřejmě, je to klasická politická oběť politické persekuce, protože kdyby to sdílel dokoliv jiný, tak po něm pes neštěkne. Ano, přesně tak. Zatímco na tom Novém Zélandě je to občan, to znamená, není to žádný politický aktivista, žádný člen z nějaké strany, je to prostě obyčejný občan, kterému hrozí prakticky zlikvidace života za to, že sdílel reálné skutečné video nějaké, nebo video, o kterém si myslel, že je reálné, ať je jaké chce. Zatímco Marie Le Pen je klasická tam oběť politické persekuce a likvidace politické konkurence prostě justičními prostředky, tak jak jsme to tady zažívali před rokem 89 a jak nám to hrozí do budoucna, pakliže se tomu nepostavíme. Poslední téma před přestávkou. Jak se bránit infiltrace různých nastrčených lidí na ty takzvané alternativní servery? Protože známe několik takových serverů, znám, kde oni řeknou 40% fakta a 60% je manipulace. Tak, aby ty lidi přivedl ten manipulátor přesně tam, kam je chce. Jak to mají lidé poznat, že se jedná o manipulaci a že se nejedná o skutečného vlastence, ale o manipulátora? Je to velice těžké. Je to těžké, ale samozřejmě já si myslím, že tady platí jedno pravidlo. Ve chvíli, kdy to médium má jasného vlastníka, má jasného redaktora, jasného šéfredaktora, jasné moderátory, jasné přispěvatele, kterým je možné za případné nepravdy, nepřesnosti vynadat, které je za urážky možné zažalovat, tak je to vcelku v pořádku a je o čem diskutovat. Ve chvíli, kdy to médium je skované za nějakou anonymitou, tak vzhledem k tomu, že nejsme v období protektorátu, kde se za šíření letáků popravovalo, tak to vždycky smrdí. To znamená, ve chvíli, kdy není jasný vlastník, kdy nemáte koho dát k soudu, když vás tam pomluví, tak pochopitelně toto médium je z principu podezřelé a je potřeba, samozřejmě ne, že ho nebudeme číst, naopak může to být velice zajímavý zdroj informací a někdy i ty dezinformace jsou velmi zajímavé, protože pochopitelně nám můžou odhalit nějaké pozadí toho, proč ta dezinformace vzniká a koho je třeba poškodit nebo jaká hra se vlastně hraje. To je taky důležité studovat. Ale pochopitelně veškeré ty informace, které médium, které nemá jasného vlastníka, a kde není možné s někým komunikovat, tak všechny tyto informace je potřeba prověřovat z nezávislých zdrojů. A ve chvíli, kdy ty nezávislé zdroje samozřejmě to nepotvrdí, nebo dokonce vyvracejí, tak samozřejmě víme, že jsme asi narazili na dezinformaci. Ale současně samozřejmě je potřeba velice důrazně varovat před takzvanými odhalovateli dezinformací, protože tam to vždycky kulhá
že to je účelová záležitost a naopak odhalovatel dezinformací většinou bývá právě sám tím dezinformátorem, protože odhaluje pouze ty vybrané dezinformace, zatímco ty dezinformace, které odhalit nemá, tak ty samozřejmě on v žádném případě nevidí. Teď jste jasně hovořil o panu Pornoherciandovi. Protože... Například těch aktivit je víc a samozřejmě ve chvíli, kdy narazíte na odhlavače dezinformací, tak první, co se musíte udělat, je to samé, co uděláte u každého jiného média, zkoumáte vlastníka a financování, protože vlastník a financování jednoznačně vám řeknou, v čí prospěch. V tomto vesmíru se neděje nic bez motivu. Všechno má svůj důvod, všechno má svůj motiv a jestliže někdo dává, vám poskytuje nějakou informaci a třeba i tu, že ta informace je dezinformací, tak pochopitelně proto má svůj motiv. A to, že by vám z lidského hlediska chtěl pomoct, abyste věděl víc, to samozřejmě většinou tím důvodem nebývá. Když to je informace, která je vázaná na nějakou ekonomickou aktivitu, abyste si něco koupil nebo vzal úvěr, tak je to naprosto jasný, je to prostě získání vašich prostředků nebo vaše nějaké finanční zotročení do budoucna. Ve chvíli to je informace politická nebo společenská, tak vždycky je potřeba zkoumat, proč vám to ten člověk říká, proč zrovna tuto informaci vám říká a proč vám ji říká zrovna on. To znamená, jaká je třeba vazba mezi prospěchem z té informace, po případě dezinformace, a ta vazba k jeho osobě. Právě to je na tomto, to jste řekl velice dobře, protože jsou tady média nebo servery, kde je to všechno čirá anonymita. Tam opravdu nemůžete tomu člověku zavolat, nevíte, kdo je vlastník, jak je placený, sice něco vybírá, ale je z toho opravdu člověku, který je zvyklý, že u nás lidi jsou čestní a přijdu a řeknu, já jsem tady Vladimír Kapal a mám tady svobodné rádio a mám ty a ty a ty postoje, protože nejsem veřejnoprávní médium, takže jsem samozřejmě angažované rádio, stojím na něčí straně proti jiné straně, což je u soukromého média. To je legitimní, to je naprosto legitimní. Ano, ale na druhé straně tady nevíme nic, vůbec nic. Ale vždycky víme, že jakmile jsou někde nějaké volby, pane Skalický, tak se dehonestuje SPD. A to mě zarazilo. No, dehonestuje se, já si myslím, že teďka jste narazil na Areonet, po případě AC24. Mě na tom zaráží jiná věc. Mě na tom zaráží to, že ve zprávě Bezpečnostní informační služby toto médium vyšlo jako významné bezpečnostní riziko opakovaně. Ano. A je deklarováno jako proruské, což upřímně začal, já furt nechápu ten pojem proruské. Já taky ne. Jako pro ruský je deklarovaný Sputnik, což je super pitomost, protože Sputnik je ruský, nikoliv pro ruský. Ano. To je jako kdyby nějaký blbec řekl, že BBC je pro britská, tak asi prostě každý si poklepe na hlavu, ale v případě toho Sputniku ne, ale dobrý. Ale takže toto médium je ze strany Bezpečnostní informační služby bráno jako vážné riziko. Žijeme v době, kdy samozřejmě, když pošlete $5 z Tajvanu někam a Bezpečnostní informační služba o tu transakci bude stát, tak ji do pár hodin bude mít identifikovanou. A přitom Bezpečnostní informační služba neříká, kdo je Areonet, kdo zatím stojí. Máme tady nějakou paní, která prodává nějakou kosmetiku, která zastřešuje seročko, dobře, ale tam musí samozřejmě fungovat nějaká redakce poměrně významná a my se to nedozvíme, my to nevíme, my akorát víme, že to je to riziko. To je věc, která mě trošičku jako přivádí na trošku černé myšlenky, ale je to samozřejmě zase jenom nějaká moje úvaha, že prostě nevím proč, není ze strany Bezpečnostní informační služby zveřejňován ten, kdo podle jejich názoru je bezpečnostním rizikem pro Českou republiku, protože jestliže by měl být proruský a měl by být financován z ruské strany, tak samozřejmě nejúčinnější obrana proti takovému médiu by byla zveřejnění těch finančních toků a těch vazeb, které tam jsou, a tím pádem by asi věc byla velice snadno vyřešena. Máte pravdu, protože my jsme tam byli taky jednou uvedení a bylo tam uvedeno moje celé jméno.
Takže všichni, kdo to četli, bylo to tenkrát zveřejněno na serveru Aktuálně, který patří Bakalovi taky, tak o Svobodném rádiu tam psali taky jako o proruském webu nebo rádiu a dezinformačním a tak dále. A byl jsem tam uveden plným jménem. Mě to teda nevadilo, jo, protože tam byli vedle mě uvedeni i lidi, kterých si vážím. Ale tady tam byl Aeronet a bylo tam jenom ta zkratka. Jakoby bezpečnostní služba nedokázala zjistit toho člověka. Já jsem se bavil s vysokými policisty, byl to plukovník policie, pravda ve výslužbě, a on mi říkal, do půl hodiny ho mají, když by chtěli. Ano, je to i moje zkušenost, kterou mám, říkám, stačí, to si může kdokoliv zkusit napsat nějaké na internet z nějakého anonymního místa nějaký hanopis, který se státu nebude líbit a v řádově v minutách, hodinách tu nepříjemnost si způsobí. Takže nedokážu si představit, že by prostě někdo řídil jakýsi internetový server a zůstal anonymní delší dobu. To nejde v téhle současné době. A proč ho tedy nechává na pokoji? To je potřeba se zeptat opět, asi formou prostřednictvím poslanců, zeptat se té naší služby, co zatím je a proč to tak je, protože říkám, poslanci jsou ti správní, kteří mohou interpelovat premiéra nebo kteří mohou nějakým způsobem ty věci řešit. Díky za radu, udělám to. Budu oslovovat poslance, aby se na tohle to ptali. Protože mě by to taky samotného zajímalo. Poslední taková je záležitost před přestávkou. Pane Skalický, prosím vás, jakým způsobem, vy jste říkal ověřovat, ale jakým způsobem ty infiltráty ovlivňují veřejné mínění? Myslíte si, že jsme ovlivňováni vehementně na hodně procent, anebo je to jenom takové šťouchání a je pravda, že tady působí proruská propaganda? Tak jako skrytě? No, já jsem žádnou neviděl. Takhle, ovlivňování samozřejmě jsme, já si myslím, že jsme ovlivňováni daleko víc, než si myslíme. To ovlivňování médií a ovlivňování propagandou, to když tak necháme potom po přestávce, je to celá řada operací, které se provádí nějakým způsobem, aby ta propaganda samozřejmě měla ten svůj účel, je to zastírání zdrojů, nějaká prostě selektivní, zveřejňování selektivní pravdy, je to zaměňování příčin a následků. Prostě je to skutečně těch metodik, jak nějakým způsobem s námi zatočit a jak nás oblbnout je hodně a upřímně řečeno, my bychom se sami divili, kdybychom jaksi byli mohli nahlédnout do té pravdy, jak je to všechno doopravdy a co všechno je hra a co všechno je, co je za tou hrou, co je za tím pravda. Co se ruské propagandy, já se domnívám, že i ta tady funguje. A funguje to, asi. Já bych to, pane Skalický, prosím vás, já bych to opravdu nechal po přestávce. Dobře. Protože máme 20. hodinu a to je tak důležité téma, že bych to rád probral po té přestávce, ano? Určitě, děkuji, krásně zatím. Takže ve čtvrt na 9 zůstaňte zapnutý a ve čtvrt na 9 se zase ozvu, ano? Jo. Tak máme po přestávce. Já se ptám pana Skalického, jestli se slyšíme. Ano, jsme na příjmu. Ještě jednou dobrý večer. Také ještě jednou dobrý večer. Pane Skalický, než dáme prostor posluchačům, vážení posluchači, vám, tak by mě zajímalo dvě věci. Za prvé, jak se projevuje propaganda ruská a jak se projevuje propaganda protiruská a proti prounijní, promigrační? No, ono, ta protiruská a
promigrační, to je to víceméně jeden zdroj té propagandy, to je jedna tatáž. Samozřejmě obě propagandy tady máme. Já bych řekl, že ten poměr té propagandy je zrovna srovnatelný asi jako se zbrojními výdaji NATO a Ruské federace, takže asi 100 ku 7 bych to typoval. Mm-hmm. Ale samozřejmě ty obě propagandy tady nepochybně jsou. BIS sama ve své zprávě přiznala, že tu proruskou propagandu dělají většinou čeští občané bez jakéhokoliv napojení na Ruskou federaci. A jsou to takový ty snílci, kteří nám říkají, jak to bude krásný, až se zapakuje ten květen 45 a ten ruský voják tady bude, tak samozřejmě to jsou takové vlhké sny, protože samozřejmě nejen, že Ruská federace o to nemá zájem, ale není to ani v jejich možnostech, protože pochopitelně se svými 7% rozpočtu na to, jak nemůže pomýšlet, ani kdyby chtěla na jakékoliv ohrožení, agresi nebo něco podobného. A se svými 150 miliony obyvatel proti 850 milionů zemí NATO je to samé, když srovnáme HDP, je to ještě daleko, daleko šílenější. Takže to jsou takové ty sny těch domácích propagandistů o tom, jak to Rusko nás bude před něčím zachraňovat, nebude nás zachraňovat, bude před něčím, protože ani nemůže. A ta protiruská propaganda, ta je samozřejmě, s tou se setkáváme všude, to je právě v té selektivitě těch zpráv, v tom pojetí těch zpráv a v té demonizaci toho ruského vedení. Já nevím, vzpomínám si třeba z minulosti olympijské hry v Pekingu, tuším, že to byl 8. srpen 2008, kdy Gruzie nebo gruzínský prezident Saakašvili jako pravděpodobně agent nejmenované zpravodajské služby zahájil agresi proti Osetii. Dva dny probíhala agrese a celý svět nic nevěděl, nic se nedělo. Druhý den samozřejmě Ruská federace přenesla boj na území Gruzie, najednou byl poplach, že Rusko přepadlo Gruzii. Takže to je typický případ propagandy v podobě prostě selektivity zpráv s tím, že samozřejmě přinese zprávy na to, že probíhají boje na území Gruzie, ale zamlčí tu agresi, která tam byla předtím a to odražení toho útoku a to, že se tam samozřejmě ta gruzínská armáda, že tam páchala válečné zločiny vůči civilnímu obyvatelstvu, to v té době už nikdo neví. Takže to je typ přesně této propagandy, která nějakým způsobem funguje. Samozřejmě, že i Ruská federace má zájem nějakým způsobem ovlivňovat to myšlení u nás, ale spíš bych řekl, že to je taková forma defenzívy, víceméně, aby nějakým způsobem eliminovala tu propagandu, která tady je proti Ruské federaci. To znamená, to je ta zahrnuje celé to spektrum myšlení od toho, že se šíří ta videa o tom, jak je to v Rusku hrozné, v dopravě, v bydlení, ve všem prostě, jak je ten život ruský šílený, až po ty zprávy právě pro ty selektivní, které zamlčují nějaká fakta, nějaká naopak potrhují nebo dávají jiný význam. Takže rozhodně obě propagandy tady jsou a samozřejmě na obě propagandy si občan musí dávat pozor, aby nepropadly jedné nebo druhé. Pochopitelně jsme lidé, kteří mají tendenci vyvažovat. To znamená, ve chvíli, kdy je někdo nějakým způsobem, cítíme, že je někdo neoprávněně bit, tak samozřejmě máme tendenci toho, kdo je neoprávněně bit, tak nějakým způsobem nadržovat, takže samozřejmě i tam je problém, abychom jaksi nepropadli těm druhým propagandistům, který je samozřejmě daleko méně, jsou úplně bez prostředků, nestojí za nimi velká média, nicméně pochopitelně v té duši toho člověka samozřejmě mají ty propagandistická slova, mají nějaký význam. Ano, když se vezmeme tu protiruskou propagandu, tak s tou se setkáváme dnes a denně ve všech mainstreamových médiích. Ano, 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 přesně tak. Já si myslím, že za proruské médium je označeno každé, které nezdílí dostatečnou míru hysterie proti Rusku. Ano, přesně tak. Tady my jsme taky tak označováni jenom proto, když informujeme pravdivě, co se v Rusku děje, nebo co se děje na Ukrajině v té občanské válce, tak jsme proruské médium. Na druhou stranu, ale jsem zaregistroval několik videí z ruské strany, kde ukazují skvělou ruskou armádu. Letadla, lodi, torpéda, ponorky. To je svým způsobem, pane Skalický, přeci taky
propaganda. Jistě, jistě, to je, je to víceméně obě strany, už za studené, ta studená válka nikdy neskončila, studená válka pokračuje, obě strany pokračují takovou metodou zastrašování, to znamená víceméně Američané ukazují svoji techniku, Rusové ukazují svoji techniku, ukazují navzájem prostě svoje možnosti, do toho nám vstupuje samozřejmě Čína a ostatní země NATO, takže patří to k propagandě, je to součást propagandy a to bych řekl, že to je ta oficiální propaganda, která prostě k našemu životu patří, ukázka, vojenská přehlídka nebo něco podobného, to je jako, řekl bych, že to už ani není propaganda, to už je prostě jenom informování, jo? To už jako bych nedal do toho, do té subverze, do toho rozvracení, bych to nezařadil, to je prostě běžné zpravodajství. Já jsem viděl, teda ty zase trošku odbočím, já jsem viděl, pane Skalický, video z ruské přehlídky na 9. května a srovnal jsem ji s tím, co se dělo tady u nás v Praze, protože my máme samozřejmě úplně jinou armádu, ale to se nedalo srovnat. A pak jsem viděl čínský video, kde pochodovali příslušnice čínských ozbrojených sil, holky. A bylo to úchvatné, to bylo tak nacvičené, já jsem na to koukal s otevřenou pusou, abych se přiznal, jak je možné vůbec takhle ty holky vycvičit, nebo ne holky, ale lidi vůbec, jako, no bylo to něco krásného, já nevím, jestli jste to neviděl, tak jak pochodovali ty. Viděl, viděl, ale tohle, co, více než ty přehlídky, to je spíš forma uměleckého vystoupení, než přehlídka bojové přípravy. Samozřejmě ty lidi se v tom boji můžou chovat naprosto jinak. Neukázněná parta, kterou není možný ukázat v televizi ani na přehlídce, může být vynikající bojovou jednotkou a naopak sehraná parta, která dokáže krásným přehlídkovým krokem přejít náměstí, může být boji naprosto nepoužitelná. Takže to je prostě dekorum, je to prostě ukázka, ale není to nic skutečně o bojových schopnostech toho daného státu. Já jsem jenom řekl, že jim to hrozně líbilo. Ano, je to krásný, je to samozřejmě moc hezký se na to podívat, je to důstojný, je to skutečně důstojný, reprezentuje to tu zem, ale jako strach nepříteli to nenažene. Nenažene, přesně tak. Tak mám tady první dotaz. Co říkáte výzvám na ozbrojení muslimů v České republice panem Kušňárnkem? Je vůbec možné, aby policie České republiky takovému člověku vydala zbrojní průkaz? Děkuji, Radek. No, pan Kušňárenko je cizinec, to znamená, a není ze země Evropské unie, to znamená, tam naše policie není povinná mu vydat zbrojní průkaz, může zvážit, protože to nebude bránit nebo nebude to rozporu se zájmy České republiky. Vzhledem k tomu, že pan Kušňárenko je právník, který se zasazoval za lidi, kteří byli obviněni z terorismu nebo z šíření nějakých jaksi podvratných ideologií, které by směřovaly ke zničení našeho demokratického řízení, tak věřím, že by policie rozhodla správně a ten zbrojní průkaz by mu asi nevydala. Jinak samozřejmě u nás český občan má právo jaksi nárokové na vydání zbrojního průkazu po splnění poměrně velmi přísných podmínek, což je bezúhonnost, spolehlivost, zdravotní způsobilost a odborná způsobilost. A ve chvíli, kdy toto ten občan splní, tak samozřejmě ten průkaz mu musí být vydán. Pakliže je teda občanem Evropské unie nebo občanem České republiky, případně občanem Evropské unie, tak musí samozřejmě doložit i souhlas toho svého státu. Takže já samozřejmě tu iniciativu toho pana Kušnarenka vidím poměrně velmi negativně z toho důvodu, že my tady máme zatím právě tento nárokový systém a v případě, že by byl tento nárokový systém zneužit, to znamená, došlo by k tomu, že by si o vydání zbrojního průkazu, že by se ho vynutilo to vydání zbrojního průkazu nějaká skupina, která by potom tady páchala s těmi legálními zbraněmi trestnou činnost nebo činnost proti České republice, ať už by to bylo nějakou formou nějaké polovojenské organizace, anebo by to bylo formou nějakého násilí na obyvatelích, ať už rasově nebo ideově nábožensky motivované, tak by samozřejmě to mohlo vést k přehodnocení toho současného
přístupu a to je zbrojní průkaz je nárokový. Takže vidím to negativně, nemyslím si, že muslimové jsou v České republice jakkoliv ohroženi a je to díky tomu, že víceméně Česká republika zatím nepřipustila tu infiltraci těmi vetřelci, takže tady není tady nepořádek s nimi, nejsou tady vraždy, není tady znásilňování, to znamená, není tady ani to podhoubí pro tu případnou nenávist vůči muslimům, že by nějaký psychicky narušený jedinec na ně zaútočil. Navíc samozřejmě u nás ty držitelé zbrojního průkazu, kteří mají legálně zbraně, právě podléhají tomu zdravotnímu přezkumu, to znamená ve chvíli, kdyby ten jedinec byl agresivní, narušený, léčil se, nebo hrozilo by u něj nějaké propuknutí choroby duševní, která by vedla k nějakému jednání, ke tragédii došlo v tomto Novém Zélandě, tak pochopitelně by z toho výběru byl vyloučen a nemohl by získat legální zbraň v České republice. A pochopitelně nelze vyloučit, že by získal ilegální zbraň, černou zbraň, ale potom by samozřejmě to nebylo věcí, že by stát pochybil v něčem, ale samozřejmě pochybil by ten daný jedinec. K tomu se ještě vrátíme, teď máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Skalický, dobrý večer, pane Kapale, posluchač Pavel Valenta z České Budějovice. Já jsem chtěl k tomu panu Kapalovi. Nedávno jsem mluvil s jednou paní, která byla nebo je úžasnou překladatelkou, žila 20 let v Německu a říkala, že ten člověk, ten pan VK, že jednoznačně není v Německu, nežije, nežil, protože ona to určila podle jeho výrazu, když používá nějaké německé, specifické německé výrazy, tak prostě ten člověk získá nátisk toho daného národa a pokud tam žije nějakou dobu, tak prostě to nemůže. Ona říká, že to tam, že to říká je takzvanou hotentočtinou, ale to prostě nejde. Já mám i sestru v Rakousku a ta už tam žije taky hodně let a ona prostě přebírá ty výrazy a je to čistě němčina. Ale tohle, to, co on říká třeba česky, když řekne euro nebo něco takového, tak to je prostě úplně směšný. To není němčina, není. Pane Pavle, auto, bylo to nejvíc vidět, já jsem to taky věděl, tohleto, protože německy mluvím, a když on překládal Horsta Seehofera, jo, to neřekne Němec, protože to je Seehofer. Že jo, a přesně tak, euro jsem říkal taky, Němec by nikdy neřekl euro, ale euro. No. Takže já to vím taky tohleto, že nebyl nikdy v Německu, protože kdyby tam byl třeba jenom rok, tak už ten nátisk, jak říkáte správně, přebere. Pane Skalický, co vy k tomu máte? Jednoduchou věc, říkám, současné technické možnosti služeb, ať už policejních nebo zpravodajských, jsou takové, že když dám něco na internet a svítí to tam, tak se ke mně dostanou během minut, maximálně hodin a není co řešit. Takže kdyby to chtěli zlikvidovat jako největší proruský web? Upřímně, proč zlikvidovat? Stačí zveřejnit. Pro boha zveřejnit. Dítě, není potřeba kohokoliv likvidovat. Ne, já nemyslím píše, likvidovat píše, fyzicky, chce, já jsem myslel likvidovat jako... Ne, jasně, ale ať si tam píše opravdu, co chce, ale stačí říct, je to nepřátelský web, řídí ho ten a ten, platí ho ten a ten, sídlí na adrese té a té a vážení občané, jestli vás někoho urazil, naštval, poškodil, podejte žalobu na toho a toho, byla by to služba občanům, takhle to bych očekával a byla by věc vyřešená. Ale to samozřejmě se zatím neděje a kam je potřeba se asi zeptat prostřednictvím našich poslanců, proč se to neděje. Ano. Budu je na to iniciovat, to vám mohu slíbit. Tak pane Pavle, ještě něco? Ještě mám takový dotaz, to jednoznačně... Jo, jednoznačně říkám, že je to tajný policajt nebo policista, který pracuje pro BISKU nebo pro nějakou takovou organizaci. Jo, a teď ten dotaz, kvůli kterému volám. My pořádáme tady v Budějcích přednášky a mě zaujalo ten, jak byste řešili třeba v případě, když se někdo infiltruje,
do té přednášky a to je dotaz pro vás, pane Kapale, jak toho člověka jako spacifikovat? Vyvezl se jí přednášky nebo upozornit, že se na to nedotazuje, nebo já nevím. Pane Pavle, je to jedno, velice jednoduché. Je to velice jednoduché. Takového člověka poznáte, když se tam infiltruje, pokud se teda projeví. Jsou tam infiltráty, kteří jsou ticho a fotí si jenom a pak to předávají různým, který tam na to zvracejí. To je špatné, když to vidíte. Ale kdyby se tam jakýmkoliv projevem, tak ho vyzvěte, aby odešel a pokud by nechtěl odejít, tak zavolíte 158, že tady máte nahlášenou soukromou akci a máte tam člověka, který ji narušuje a oni ty policajti přijedou a vyvedou ho. Jestli můžu, úplně nejdemokratičtější řešení je na tu přednášku stanovit pravidla, to znamená říct, každý máte maximálně dva dotazy, váš příspěvek může trvat maximálně 30 vteřin a ten člověk samozřejmě se dostává do těchto kolejí, to znamená, může tam maximálně prostě narušovat tu přednášku 2x30 vteřin, což samozřejmě všichni snesou a ve chvíli, kdy bych chtěl pokračovat, tak porušujete pravidla diskuze, opuste sál a tak dále. Takže víceméně nastavit jednoznačná pravidla na začátku přednášky, jak se bude diskutovat, a vynucovat je i po těch trolech, který nějakým způsobem budou chtít, tak jak se to trolí na Facebooku, tak který budou chtít nějakým způsobem vám tu přednášku rozbíjet a dělat tam škodu, tak pochopitelně říct, tady byly pravidla, tím, že jste přišel, tím jste s těmi pravidly souhlasil, opuste sál a tak dále. Přesně jo? Tak a pokračovat, jak jsem říkal. Tak mám tady ještě k tomu, jak jste říkal, pane Skalický, o té legální pušce, k tomu se právě stahuje další dotaz. Já si neumím představit, že by někteří tito, jak oni říkají vždycky, že to je psychicky narušený jedinec, že to není terorista, tak že by páchali trestnou činnost legálními zbraněmi. Ta se páchá vždycky si legálními zbraněmi přeci. Jistě, protože je to jednodušší sehnat si ilegální zbraň a říkám, i ten poslední incident na tom Novém Zélandě, novozélandský zákon říká zásobník 7 nábojů, jestli tam jste neviděli, jediný zásobník, který by měl 7 nábojů, vojenská puška je prohibovaná, to znamená nějakým způsobem musí na ní být speciální povolení, novozélandské zákony neumožní nošení zbraní, to znamená ty zbraně musí být uskladněny v nepoužitelném stavu, střelivo mimo, můžete se s nima pohybovat pouze tak, že jsou nenabité, zase střelivo mimo, to znamená tam došlo k porušení úplně všeho, ale samozřejmě to platí to pravidlo, že ve chvíli, kdy jde někdo někoho zabijet nebo jde loupit, tak pochopitelně kašle na další pravidla, na další zákony. A ty zákony, které ozbrojí slušné lidi, se samozřejmě na tohle z toho pachatele nevztahují, protože on si z nich nic nedělá. Já si nedokážu představit, že to, co se stalo na Novém Zélandě, by se stalo v synagoze v Jeruzalémě. Tam by ty mrtví byl jeden nebo dva a pak ten pachatel. Ano. Protože samozřejmě bohužel novozelandský zákon neumožňuje nebo neuvažuje s důvodem pro držení zbraně důvod pro osobní ochranu, to znamená tam skutečně tu zbraň nikdo u sebe mít nesmí a nesmí mít připravenou ke střelbě, každý musí mít zamčenou v tom trezoru a může si ji vzít sebou nenabitou, když jde na tu střelnici nebo když jde na ten lov. A to je všechno, tím pádem právě tento pachatel měl naprosto nerušený čas, tuším, že podle těch analýz je to asi 36 minut od zahájení toho vraždějícího útoku po jeho zadržení, takže po dobu 36 minut měl naprosto volné pole působnosti s tím, že nemohl být žádným občanem, který dodržuje zákon, ohrožen. A samozřejmě, jestliže tam byl občan, který zákon nedodržuje, tu zbraň u sebe měl, pakliže nebyl přímo ohrožen na životě, tak ji samozřejmě nevytáhl. Tím pádem jednoznačně naprosto zelená pro všechny vrahy, pro všechny psychopaty, protože říká jim zákon, jste bezpeční, nikdo vám neublíží, nikdo tu zbraň mít u sebe nebude. A tady to právě ta otázka. Zdravím, pánové, co říkáte na to, že ta odporná ženská, co vypadá jak zombie na Novém Zélandě, narychlo zakázala samonabíjecí pušky. Já jsem to dneska četl, ano. Někdo střílí ilegálními
a zakážou legální. To byl fofr. Obávám se, že eurofašouni po dalším útoku toto budou chtít prosadit pro všechny gubernie. Ubránili bychom se? To je otázka. Jo, migrační pakt je prý závazný pro všechny, jak straší Makrela. Tvrdila a Rakušané už křičí. Díky, Petr z Prahy. PS, pan Skalický válí. Tak, nevím, jestli válím, ale faktem je to, že lze očekávat další utužování zákazů a tlaku na odzbrojení. Je to to, co jsme hovořili v té první části pořadu o tom, že my ty události na Novém Zélandě, že mi smrdí, tak smrdí mi právě i z toho důvodu, že ta novozelandská premiérka, aniž by byl ten útok jakkoliv vyšetřen a nějaký, byly z toho relevantní výstupy, tak přichází s návrhem na zákaz, na nový zákon. Chci připomenout, že u nás jsme měli také tragédii v Uherském Brodě, kdy selhala částečně policie, částečně lékař, který samozřejmě ponechal dlouhou dobu zjevně psychicky narušenému člověku jaksi zdravotní způsobilost. A díky tomu se u nás měnil zákon. Ten zákon se u nás měnil, přestože máme, řekl bych, velmi dobré úředníky, přestože máme dobrý parlament, který ve kterém je poměrně vysoký procento jak lékařů, který se to týkalo jejich problematiky, tak právníků, který se to týkalo jejich problematiky, to znamená, byli to lidi, kteří jsou kvalifikováni a kteří tomu rozumí, tak ten zákon se tady řešil zhruba rok od doby, kdy zákon byl přijat od chvíle toho útoku v Uherském Brodě, aby to opatření bylo účinné, aby bylo vyvážené a aby to skutečně fungovalo. Takže to, že dojde k útoku, o kterém pomalu nic nevíme, kde novozélandské úřady trpí šílenstvím a hrozí 14 lety kriminálu za to, že to video někdo zveřejní z toho, a do 6 dnů se tam sbírají zbraně, to skutečně hodně smrdí. Hmm. A buď je víceméně ta dáma a ten její jaksi sbor, který tam má, buď jsou dementní, protože samozřejmě žádná kvalitní právní úprava v této lhůtě vzniknout nemůže, a nebo o tom něco věděli dopředu a měli to připraveno dopředu a to mě děsí také. Ano. Takže páchne to ze všech stran. Ze všech stran, mě taky. Další dotaz právě k tomu střílení. Ale vemu nejdřív telefonát. Takže dobrý večer. Dobrý večer, Martin Praha, kamion. Já vás zdravím, pánové, a všechny posluchače, a chtěl bych se zeptat tomu Kušňarenkovi, jestli by na něj nedalo podat nějaký trestní oznámení, nebo já nevím, něco takového v tom smyslu, protože si myslím, že on je vlastně bezpečnostní riziko pro naši zemi, dá se říct, ne, když navádí takhle vlastně ty svoje souvěrce, aby se ozbrojovali a to ví k čemu, že jo. To ano, velice je zajímavý dotaz na experta pana Skalického. V žádném případě nikoli, protože děkuji, právě občan České republiky má právo získat zbrojní průkaz nárokově po splnění podmínek, to znamená, každý občan si může podat žádost, každý občan je povinen té policii dokázat, že ty podmínky plní tím předepsaným způsobem, a ve chvíli, kdy to dokáže, tak na to má nárok. To znamená, on de facto vyzývá občany České republiky, aby se hlásili o své právo. To není nic protiprávního. To, že vyjadřuje obavu muslimů z toho, že se stanou nějakou obětí něčeho, rozhodně to nevidím, že by to bylo šíření poplašné zprávy, on si to skutečně myslet může, není to o tom, že by úmyslně šířil nějakou nepravdu, my mu do hlavy nevidíme, co se mu tam odehrává, to znamená, rozhodně to není na trestní oznámení, rozhodně to není na to, že by ti občané na to neměli právo, ale samozřejmě spíš by bylo otázka se zaměřit na tu jeho minulou činnost, kdy hájil, on říká, že jako právník a že to je jeho povinnost, ale kdy hájil právě ty jedince, kteří nějakým způsobem ten zákon v České republice porušovali,
a je to o tom, jaké má s nimi dále styky, jak nějakým způsobem funguje. A pravda je, že ten člověk víceméně tady jakoby duchovním zástupcem muslimů, kteří pocházejí ze zemí bývalého Sovětského svazu, a nedomnívám se, že by byly menší bezpečnostní riziko než ty, kteří pocházejí z té vahábistické části arabského světa. Takže samozřejmě já si myslím, že kdyby tomuhle tomu se věnovala bezpečnostní informační služba, udělala by dobře, já doufám, že se tomu věnuje. Tak já bych řekl, že on nevaroval jenom české, nebo neupozorňoval jenom české muslimy, aby se ozbrojovali, ty na to mají právo, ale uvědomme si, pane Skalický, kolik muslimů není českými občany a přitom tady mají majetky, podívejme se na Teplice a na okolí a podívejme se na Lázně Bohdaneč, a ty tady ti nejsou český občani a ono to mohl v podstatě směřovat i k ním, to znamená k ozbrojováním ilegálním. A samozřejmě ozbrojování ilegální je opět věcí víceméně toho, aby naše orgány činné v trestním řízení, potažmo teda zpravodajská služba, nějakým způsobem registrovala to dění, a zase věřím, že registruje, a nějakým způsobem zasáhla třeba při tom obchodu s tou zbraní nebo něco podobného, aby se tohleto podchytilo. Ale nedomnívám se, že muslimská komunita je tady v takovém počtu, aby si jaksi dovolila nějaký ozbrojený útok tohoto typu, protože ten vztah české veřejnosti vůči muslimům je poměrně vyhraněný a asi chápe, že ty důsledky, které by tady, společenské důsledky, které by to přineslo, by jim v současné době neprospěly. Samozřejmě o to větší riziko je, kdyby došlo k prosazení těch rozkazů, které nám směřuje Merkelová a spol., a kdyby tady došlo k rozsáhlejší infiltraci touto skupinou osob naší společnosti. Ale nemyslím si, že v současné době tady hrozí riziko ze strany českých muslimů nebo v Čechách žijících muslimů k nějakému teroristickému útoku aktivnímu. Spíš bych viděl, že jestli tady někdo něco spáchá, tak to bude někdo, kdo přijede z jiné země Evropské unie. Tak tady další dotaz, nebo v podstatě SMS-ka. Dobrý večer, vážení. K debatě o střelení na Zélandu. Domnívám se, že není problém i zinscenovat takový masakr. Když uděláte policejní uzávěry, že už k něčemu došlo, ale dříve než tomu dojde, máte zónu pro produkci naprosto pod kontrolou. Herce a štáb dovezete z míst mimo Zéland, rozsah také není problém. Na YouTube byla i amatérská videa, co si nezadala s Omahou z Vojina Ryana. Videa ze Zélandu jsou velmi pochybná, připustme podvod. Komu by, a to je ta otázka, asi nejvíc posloužil tento čin? Díky, Jirka Pardubice. No tak jednoznačně to už, kdyby to byl podvod, jako jak tam nevěřím, že to je podvod, ale kdyby to byl podvod, tak by samozřejmě víceméně sloužil k ozbrojení novozelandských občanů, což bohužel je celosvětová vlna prostě ozbrojování populace, aby to ozotročení bylo jednodušší. Ale pořád se domnívám, že prostě sehnat 100 herců, aby nekecali, prakticky není možný, navíc samozřejmě má tam být 50 zraněných, to znamená sehnat lékařský personál z příslušných nemocnic, zase přímě řečeno to město je sice velký jako Brno, ale Brno není zase tak velký, to znamená víceméně markírovat, zatáhnout do toho lékařský personál, zatáhnout do toho nemocnice, aby vypovídali o zdravotním stavu údajně postřelených. Já si to nedokážu představit, že by tohle to někdo režijně zvládl, aby nedošlo k tomu problému. Já se opravdu domnívám, že tam ty mrtví a ty zranění jsou. A říkám, spíš mě zajímá to pozadí, ty motivy toho jedince, jestli ten blábor, který nějakým způsobem vyšel, což má být to jeho prohlášení, jestli je autentický, jestli si za tím stojí, jestli na tu akci byl sám, jestli byl pod vlivem nějakých látek, drog, jestli byl pod vlivem nějakého ovlivňování myšlení, jestli se zúčastnil nějakých seancí, kde si, kým si organizovaných, to všechno by mělo vysvětlit to vyšetřování, doufejme, že bude nějakým způsobem objektivní.
Je, už jsem říkal, že ta videa mi samozřejmě nesedí, ale ta videa nemusí být, nemusí korespondovat s tím skutkem, ta skutečně mohla být nějakým způsobem, nevíme proč, parkírovaná, ale opravdu si nedokážu představit, že prostě 50 zraněných a 50 mrtvých je možno ve městě velikosti Brna prostě namarkírovat bez toho, aniž by se to pokusit se o to dá, ale okamžitě prostě během 2-3 dní bych řekl, že to bude venku. Že to někdo vykecá. Že to někdo vykecá, že někdo prostě se pochlubí, že nevydělal peníze, že hrál tady něco, pochlubí si nějakou fotografii z mobilu nebo něco podobného. Prostě je to příliš mnoho lidí a ty lidi rozhodně nebudou jaksi k dispozici jako nejšpičkovější agenty zpravodajských služeb, který prostě kde planeta nosí. To znamená, že budou to prostě průměrní krizoví herci s průměrnými vlastnostmi, který krizoví herci mají. To znamená, ta chlubivost a užvaněnost a podobné věci. A navíc tam má být prej veřejný pohřeb všech těch obětí. A přesně tak, to znamená prostě, jak říkám, ty zemřelí tam jsou. Pravděpodobně pachatel je pachatel a říkám, to nejzajímavější na tom je pachatel a to dění, co se s ním dělo předtím. Předtím, přesně tak. Tady další SMSka, přeji vám krásný večer. Včera jsem poslouchal Letem světem internetem, to je, pane Skalický, náš pořad, kolegyně Richtaříkové, a musel jsem to v půlce vypnout, protože tolik zpráv o násilí jsem už nemohl vydržet. Jedna zpráva mě ale vyrazila dech. A to, že se ve Švédsku odsuzují lidé, kteří veřejně na Facebook napíší svůj názor. Pokuta v přepočtu $500 za to, že někdo napíše, že islámisté jsou zlo, je dle mého názoru už za čárou. Pak mi tu může někdo něco tvrdit o svobodě slova. To už pomalu byla i STB demokratičtější než tohle. Co vy na to, váš věrný posluchač Lubor Pešek z Brna? Já jsem registroval ve své širší rodině švédského imigranta, který přišel žít do svobodné České republiky. Takže je mi jasné, že situace ve Švédsku je šílená a že to, co bylo tady za komunistů, že se utíkalo do Švédska, no tak teď Švédi utíkají jinam. Švédsko, bych řekl, je tam skončilo. Prostě jako svobodná země už neexistuje. Ano, pokud já vím, tak když jsem četl ty materiály, které unikly z toho Nového světového řádu, napsali to někteří bývalí členové, kteří to už nemohli vydržet a teď se skrývají, dva z nich už jsou po smrti, tak Švédsko bylo vytipováno jako jedna z nejrozvinutějších, sociálně nejvyspělejších zemí Evropy, jako zkušební příklad toho, co s ní udělá islamizace. A faktem ano, je to obecně pravidlo, že víceméně Švédsko je jakási sociologická laboratoř, kde se zkouší nejrůznější experimenty a nejrůznější zvrácenosti. Ano. Takže i samozřejmě islamizaci nevnímají. A bohužel teda se to týká právě i těch ztrát svobod a práv občanů, to znamená toho zotročení toho obyvatelstva, včetně toho, že teda švédská důchodkyně je popotahována za článek na Facebooku více než, než islámský násilník, který znásilní švédskou dívku. Takže to je právě ten konec té společnosti, který my, přestože to tady nemáme a přestože některé strany doplácí na to, že to tady nemáme ve svých volebních preferencích, tak my si to musíme být vědomi a my musíme nějakým způsobem si snažit ten náš život prostě uchránit. Ano. No, protože jinak dopadneme jako v tom Švédsku a bohužel naši lidé, na rozdíl od těch Švédů, kteří mohou emigrovat k nám, tak my už nebudeme mít kam utéct, protože samozřejmě ten ruský způsob života se nám líbit nebude, což je samozřejmě přirozené, tam se žije tvrdějc a jinak. A zbytek světa je víceméně ztracený. Jinak Švédsko je země, ze které ročně trvale emigruje nejvíc lidí z celé Evropy. Právě ano, proto tak. Je to. Ale oni taky hodně, ty farmáři, emigrují do Ruska. To je zajímavé, protože tam jim Putin vydal výnos, že oni, když půjdou na ty určené oblasti někam víc na východ
a to těm Švédům nevadí jít na východ, oni jsou na tu tvrdší přírodu zvyklí, tak oni dostanou zadarmo pozemky, dostanou bezúročné půjčky na vybudování farem a 10 let daňových prázdnin. A to hodně těch farmářů, aspoň takové mám informace, hodně těch farmářů tohleto akceptovalo a psala nám jedna, napsala mi mail posluchačka naše ze Švédska, že se ona i s celou rodinou chystají trvale emigrovat do Střední Ameriky, konkrétně do Jižní Ameriky, konkrétně do Uruguaye, kde prej je ještě klid. Střední Amerika je poměrně nebezpečná oblast. Ne, se Jižní Amerika, Jižní. Uruguay je v Jižní Americe. Uruguay je Jižní Amerika, ale jako stejně samozřejmě je to sféra zájmu jaksi amerických korporací, ano, takže ano. Tam otázka, kdy tam bude, jak dlouho tam ten klid ještě bude. A říkám, ta situace v té Ruské federaci rozhodně není jaksi selanka. Ten život je tam těžký a samozřejmě ta budoucnost toho Ruska je nejasná, protože pochopitelně to Rusko bude muset držet krok ve zbrojení a to bude velmi vyčerpávající pro něj. Takže my nevíme, co bude dál. Přesně tak. Tady mám ještě dodatek od Lubara Peška. Promiňte, ještě malá poznámka k tomu Rusku. Proč by nás mělo Rusko osvobozovat snad za tu špínu, kterou na ně ti šmejdi od 90. let jménem České republiky naházeli? Rusové ne, to jsem uvedl jenom jako víceméně jako příklad té proruské propagandy, že skutečně jsou tady lidé, kteří tyto myšlenky šíří. Samozřejmě Rusko o to nemá žádný zájem, ani nemá ani tu možnost, ale je to samozřejmě část toho propagandistického snažení, o které se někteří jedinci prostě v České republice snaží a pravděpodobně tomu i věří a nějakým způsobem říkají to jaksi v dobré víře, přesvědčeně, ale je to nesmysl. Tak tady velice zajímavý dotaz na vás. Pane Skalický, jak skončí podle vás Brexit? Ptá se posluchačka Ivana. Je to úplně jedno. Je to úplně jedno, je to umělý problém, je to špek, který se hodil jaksi občanům Evropské unie, aby se měli čím zabývat. Je to součást propagandy, o které dneska hovoříme, tím, že se zastírají skutečné problémy a generují se umělé. Ty umělé problémy jsou nejrůznějšího charakteru od toho, že odtěhotní nějaká prostitutka, řeší se to v televizi, až po ten Brexit. Víceméně Británie je zničená země, je na kolenou, veškerá svoboda, veškerý práva tam skončily, normální život tam skončil, to znamená, že lidi, kteří tam emigrovali za komunistů, se nyní vrací k nám nebo emigrují dál, třeba do Kanady nebo někam prostě do nějaké divočiny. Známe všichni případ, Tommyho Robinsona, známe případ umučeného člověka ve vězení za to, že hodil slaninou a podobné věci. Známe prostě politické procesy, které se tam dějí. Takže Británie je prostě, bych řekl, jako odepsaná země. Ti lidé jsou tam nějakým způsobem už tak debilizováni, že ani po těch svobodách moc netouží a ani ta strana UKIP, která nějakým způsobem iniciovala Brexit, tak nekladla důraz na vrácení svobod Britům a práv Britům, to znamená na omezení toho šmírování, na to, že by Britové zase mohli mít třeba zbraně nebo něco podobného. Nic takového tam není. A to odůvodnění, proč to ta strana nechtěla, je, že není požadavek, že ty Britové to ani nechtějí, že prostě skutečně jsou natolik indoktrinováni, že se domnívají, že montáž dalších kamer jim zvýší jejich bezpečnost a to, že prostě tam budou dětské příbory nebo plastové příbory, které vám dávají v letadle, že se budou prodávat až od 18 let, že to zase zvýší vaši bezpečnost a že na ulicích budou koše, kam budete házet nože, který si omylem vemete sebou, tak to bude zase zvýší vaši bezpečnost. Prostě ta země je úplně na konci. Takže je úplně jedno, jak dopadne Brexit. Je to skutečně špek na lidi, je to téma, o kterém se má mluvit a máme tím zabývat se z čas a je to skutečně fuk, nehraje to roli.
o investicích samozřejmě rozhoduje ekonomická výhodnost. To znamená, jestliže se bude vyrábět někde nějaké zboží, tak je to proto, že tam je schopná a levná pracovní síla, nebo že jsou tam ty dané suroviny, ale není to o tom, jestli ten dotyčný stát je členem nebo není členem nějakého spolku. Takže je to úplně fuk, je to jedno. Myslíte si, že Británie bude prvním evropským státem, kde bude vyhlášen chalífát? Mají k tomu nakročeno, protože mají řadu velkých měst, kde mají už starosty muslimy a dokonce džihadisty. Já se domnívám, že jsou další dva státy, které jsou poměrně ohrožené, a to je Francie a Spolková republika Německo. Ve Spolkové republice Německo je velká turecká minorita, takže ten turecký islám a Turci jsou trošičku jiní, to nejsou Arabové. Tam samozřejmě ten islám je trošičku odlišný, že tam bych to neviděl na chalifát, ale spíš sultanát. Ale tyto země budou spolu soutěžit a ještě se k tomu samozřejmě musí připojit Belgie. Ano. Takže ten první průšvih, kde evropské obyvatelstvo prostě bude platit džiziu, bude buď Británie, nebo Francie, nebo Belgie, anebo Spolková republika. Ale jak říkám, ty Turci jsou trošičku jiní, to znamená, ta Spolková republika Německo spíš tu tureckou minoritu bude udržovat nějakým způsobem částečně jakoby jaksi integrovanou, zatímco v té Francii, v té Británii a v té Belgii je to arabská minorita, která o integraci nestojí. Jenom bych jenom dodal, že jsem četl vyjádření nějakého učence ze Saudské Arábie. Samozřejmě to už samo o sobě vysvětluje jeho názory, který prohlásil, že celá západní Evropa bude pohlcená, nebo že tam takhle nepohlcená. On řekl, že tam zvítězí slovo Alláhovo a prorokovo. Takže celá západní Evropa. Ale to nám říkal pan Kadáfi, že dobude Evropu přes dělohy arabských žen, ano, a ano. To už je dlouho, to už je nějakých 10 let, jak dlouho už je mrtvej. Že? Tady mi paní Jana z Pardubic upozorňovala, že ty arabské nejsou lázně Bohdaneč, že jsem se splet, ale lázně Bělohrad. Takže mi tady píše ještě toto, abych toto měla za barákem. A dnes super pořad. Ano, není to Bohdaneč, ale Bělohrad. Já nevím, proč se tam už kolikrát se mi stalo, že místo Bělohradu jsem řekl Bohdaneč. Lázně Bělohrad kompletně koupili Arabové. A už tam začínají prosazovat celé té obci. Tam v podstatě právo šaria. Bohužel, prostě je to právo vlastníka, my jsme to umožnili. Proti tomu se asi těžko dá něco dělat, prostě vyvlastňovat nemůžeme, je to soukromý majetek. Pochopitelně otázka je vztahu České republiky a islámu. Je mnoho důvodů a paní doktorka Samková seba o to mnohokrát píše a říká, je mnoho důvodů, aby tady islám jaksi nebyl jaksi přiznán jako legitimní. Třeba je to rozdíl mezi mužem a ženou, protože naše ústava pochopitelně důsledně trvá na rovnosti a ten islám pochopitelně tu ženu staví snad až za něco, že ještě muž něco a ještě žena potom. Takže pochopitelně tam jako důvody by byly, a nicméně otázka, jak se k tomu postaví ta naše vládní garnitura a jestli třeba se podaří prosadit právě ten náš ústavní pohled do toho islámského prostě světa, nevím. Byl můj telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, ještě jednou zdravím, Valenta Pavel, České Budějovice. Chtěl jsem se tady, jak jste říkali, o té bezpečnostní situaci, a já jsem ještě zaznamenal včera takový rozhovor ohledně Alžírska, že v současné době v Alžíru je tam nějaký vládce, který už je tam leta, ale on má i pomozkové příhodě, de facto je tam už jenom tak jako ve stavu udržení.
A teď oni se tam bojí, kdo tam přijde po nich, po něm teda. A já jsem se chtěl zeptat, protože jsem se díval teď na stav obyvatelstva, těch je tam 41 milionů. A teď kdyby ta země se dostala do poloválečního stavu, podobným stavu, jaký je Sýrie, tak by to byla absolutní katastrofa pro Evropu, protože samozřejmě neziskovky ty by bláznily jak z řetězů utržený a jak by se nějakým státě, podobným jako Alžírsko, zbudila nějaký konflikt, tak by s tím se svezla de facto celý Blízký východ, celá Afrika. Tak jestli víte o tom Alžírsku něco bližšího, jo, nevím. Děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Naschledanou. No, o Alžírsku upřímně řečeno celkem neví nikdo nic, co se tam stane po smrti toho prezidenta současného, nicméně Alžírsko je frankofonní země, a asi nejvíc případné problémy v Alžírsku by odnesla Francie, protože nebo Belgie a ty frankofonní státy, protože samozřejmě ty Alžířani se tam domluvějí. To Německo by bylo asi zasaženo podstatně méně. Já jsem největší obavy měl z puče v rámci arabského jara, který probíhal v Egyptě a který vedl ke svržení Mubaraka, protože kdyby se nepodařilo generálu Sisímu tam cíleně obnovit pořádek a normální stav, jak je v Egyptě zvykem, prostě pro nás by to asi normální nebylo, ale pro tom Egyptě jo, tak ten Egypt byl asi největší katastrofa pro Evropu, protože rozbít Egypt a vyvolat občanskou válku v Egyptě by znamenalo desítky milionů případných uprchlíků, které by byly. To Alžírsko je samozřejmě asi poloviční, takže to není taková katastrofa. A navíc ten Alžír byl poměrně dlouho francouzskou kolonií, to znamená, že věřme, že to tam ten koloniální systém zavedl nějaká pravidla, která by mohla vést k tomu, aby ten přechod moci na nového vládce tam proběhl nějak normálně bez občanské války. Zatím jsou tam teda veliké demonstrace. Ale demonstrace není ještě střelba. Jo? Přesně tak, zatím důvod, říkám. Zatím jsou tam jenom velké demonstrace, aby ten prezident odstoupil. On už je taky po mozkové mrtvici a v podstatě už nevládne a tak dál. Nicméně v tom Egyptě máte pravdu, protože tam začalo vládnout muslimské bratrstvo a muslimské bratrstvo je velice nebezpečná organizace, je zakázaná i v Egyptě, ale přesto funguje a dokonce muslimové vybírají na svých obchodech všude po světě peníze, že ho dostávají za to obchodování, ale posílají muslimskému bratrstvu desátky. Rozumím, vím o tom a kam to jsou věci, které prostě k té zemi nějakým způsobem patří a musí si je pokud možno vyřešit sama a akorát od světa by bylo potřeba, aby tam nestekal špinavé pracky, tu situaci nezhoršoval. Přesně tak, protože podívejme se na Libii, Muammar Kadáfi, než tam byl ten útok provedený, tak říkal, že pokud se zničí Libie, tak se zničí hráz muslimů směřujících do Evropy. Stalo se. Stalo se. Měl pravdu. Pane Skalický, moc krát děkuju za krásné povídání, s vámi je to vždycky výborné povídání, taky to už psali posluchači, tady nám píše paní Věra. Zase jeden pěkný pořad na Svobodném rádiu, takže děkujeme panu Skalickému. A takže ať se vám ve vaší práci daří, děkuji, že jste si na nás udělal čas a já se zase po nějakém času s nějakým takovým podobným tématem bezpečnostním ozvu, ano? Pane redaktore, já vám děkuji, děkuji posluchačům za trpělivost a těším se na slyšenou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s bezpečnostním expertem panem Janem Skalickým. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím, poslouchejte nás i nadále a ještě tady budete mít dneska určitě nějaké zajímavé pořady. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady uvítám přímo ve studiu evropského poslance Jaromíra Kohlíčka a budu si povídat s ním především o práci
evropského poslance, co by měl umět, co by měl znát a o tom, jak to v tom Evropském parlamentu vůbec chodí. Protože my tady máme dnes 40 stran vážení a hnutí, 40, které se uchází o 21 evropských komisích poslaneckých míst. A to je takové rozdrobení opozičních euroskeptických možností úspěchu, až mě z toho jímá hrůza. A jestliže bude nízká volební účast, pak se tam dostane tolik lidí, kteří hlasují tak jako o nich 12 europoslanců, kteří hlasovali, představte si, proti České republice. A to tak, že za odmítání kvót oni zvedli ruku pro ty sankce pro Českou republiku 250 tisíc euro za jednoho odmítnutého migranta. Takže já jsem tady měl dokonce seznam, ale teď tady nemůžu najít, takže se omlouvám, ale vím, že tam byl pan Poche, další z ČSSD, byli tam všichni z ANO, paní Charanzonová, paní Dlabajová, pan Telička, samozřejmě Štětina, ten tam byl taky, Zdechovský, zkrátka Šojdrová, všichni europoslanci ze stran ČSSD, TOP 09, STAN a ANO. Hlasovali, prosím pěkně, proto, abychom při odmítnutí jednoho migranta jako Česká republika platili 250 tisíc euro pokuty. Tak tyto lidi určitě nevolit. A tyto strany taky určitě nevolit. A právě proto mám obavy, že při nízké volební účasti a přehršli těch protiunijních stran, které se tak aspoň prezentují a hlásí se k tomu, takže ty protiunijní, takové ty, řekl bych, euroskeptické strany na tom budou bity. A vyhrajou to právě tihleti eurohujeři z těchto jmenovaných stran a tito lidé. Takže je to na nás, abychom nedopadli jako na Slovensku. Dobrou noc.